A pojď. V ruce, ještě. Tak a na zem. Výborně, Míšo. Paráda. Super. Sivatový, kolikátý utíká? 10. Myslím, tak nějak, no. V ruce, ještě. Tak, výborně, na zem. Tak a jedu. Dobrý, můžeš. Výborně, máš to, pojďme. Máš to, dobrý. Bezva, Míšo. A zpátky, a val. Pojďme, to je ono. Val, tady to naženeš. A pojď. Výborně. Dýchej. To je ono. A pojď. Pojď, zaber, Míšo, zaber. Výborně. Super, a zpátky, pojď. Ještě Pojďme. kousek. Máš si tam, dobré. výborně. Dýchej. To je ono, borec. Pojďme, super. Výborně, Míšo, teď ten žebřík. Pojď, to dáš, Míšo. Tak, výborně. Jak jsme si to říkali? Opří. Tak, bezva. Posuň. Pěkně pojď. Tak, bezva, super. Srovnej to a pojď. Ještě kusiček. Jsi tam, dobrý, bezva. A teď už makej, teď už val. Jeď. Výborně, Míšo, makej. Jeď. Nebylo zase to, jo. Pojď. A na zem. A toč, to je ono, šikula. Toč. Pořád toč. A běž. Výborně. Super, pojď na druhou. Nezdržuj se, pojď. Zaber. Ještě nemáte 11. Na zem. A točí, to je ono. Stahuj, jeď. To je ono. Pojď. Do bedny. Krátká vycházka okolo ploutu. Nezdržuj se, dělej. Pořádně, tak. Super. Jdej. Pojďme. A val. To je ono. Zohni se, dobrý. Vydýchat. To je ono. Pojď, Bruno. Figurína, pojďme. Díkej. Pojďme, Bruno, pojďme. Pojď, to je ono. Pojď, přidej, to je pomalé. To je ono, pojď. Ještě kousek, pojď. Dobrý.
Překážka. Nezapomeň na nohu. Pojď, Jo. Ono. Máš, super. Pojď. Běž! A dýchej, dýchej. Už to bude. Výborně, teď žebřík. Pojďme, Bruno. Žebřík vydýchat. Zaber. Výborně. Tak, průdnice. Dobrý. Průdnice. A teď už vál. A naplno. Vál. Přidej.